jako první bych chtěl říct, že si hrozně vážím téhle nabídky, že můžu zastávat tady tuhle funkci. Chtěl bych poděkovat výkonnému výboru za to, že mi nechali volnou ruku ve výběru mých kolegů, což pro mě bylo velice důležitý. A poděkovat těm kolegům, kteří na to se mnou kývli, takže budu rád spolupracovat s Robertem Reichlem, s kterým už jsme spolu spolupracovali v juniorských mládežnických reprezentacích, s Pavlem Trnkou a s Martinem Láskou, který bude mít na starosti brankáře. Pavel Trnka samozřejmě obránce, obranou hru a Robert Reichl speciální formace, fazování a útočnou hru, takže jsem hrozně rád za možnost pracovat s tímhle realizačním týmem a těším se na úzkou spolupráci s Radimem a s jeho týmem a věřím, že budeme stejně úspěšní, jako byl Radim a jeho realizační tým.